stovky psů různých plemen se sešly na karlovarském dostihovém závodišti. Na 23. krajské výstavě psů se soutěžilo o poháry a tituly krásy. Dnešní den se vlastně koná karlovarská krajská výstava psů. Je to vlastně už 23. ročník. Na výstavě máme přihlášených 336 psů a vlastně 117 plemen. Jedná se vlastně o výstavu psí, tudíž posuzuje se hlavně exteriér zvířete a standard, to znamená podle národního řádu FCI vlastně posuzují rozhodčí vizáž toho zvířete, koncepci, tělo a tak dále. Takže je to vysloveně výstava exteriéru. Na naší výstavě vlastně máme nejpočetnější plemeno zastoupeno staffordský bulteriér a co se týče těch velikostí těch pejsků, tak nejmenší pejsek je chihuahua a největší zastoupení nám tady dělá doga německá. Nejsou to pouze psi z Karlových Varů, je to vlastně krajská výstava, ale máme tady návštěvnost z celé republiky, dokonce máme i zahraniční účastníky z Německa, z Polska a i ze Slovenska.